Výcvik expedice Adam 84 slibně pokračoval do chvíle, kdy se tři počítačem vybraní členové výpravy blíže seznámili s naším stoletím. Richard v zoufalé snaze jít hrdině příkladem stříc díky své nešikovnosti málem uhořel. Ale jedinečná příležitost vrátit se o 500 let zpět, získat matematickou formuli o přesunu kontinentů a naděje spatřit živého Adama Bernaua byla pro něho vším. Riskantní Richardovo gesto zapůsobilo, a tak se čtyři návštěvníci vydali na cestu, která neměla v dějinách lidstva obdoby. V šatech vyrobených přesně podle dobových fotografií, filmů a videozáznamů, se zavazadli s mistrně utajeným obsahem, v autě, o kterém v městečku Kamenici, kde si v Čechách, nikdo nesměl tušit, že se přesunuje v čase i prostoru. Cesta do minulosti proběhla přesně dle naprogramovaného propočtu CML. Až na malé nedopatření s přistáním. Richard šel jako vždy příkladem vstříc. Závratné setkání s 20. stoletím prozradilo, že ani za 500 let nebude na počítače vždy spolehnutí. 11letý Adam Bernau zatím nejednal se sešitem, který měl zachránit budoucí civilizaci, příliš šetrně. Ani tatínek netušil, že chce nařezat budoucímu laureátovi Nobelovy ceny a čestnému doktorovi pěti univerzit, kvůli jehož sešitu se čtyři lidé trmácejí z 25. století do městečka Kamenice. O tom, že znají dopodrobna celý dům, včetně kuchyně, schodiště i Adamovy skrýše, neměl ani potuchy. Ale dobře si všiml, že syn si sešitu neobyčejně cení. To už se ale světelné roky měnily v pár stovek metrů. Paměti Adama Bernaua nelhaly. Na den svých 11. narozenin nikdy nezapomněl. Nezapomněli na ně ani tatínek, maminka, pes Fido, sousedé a ještě někdo. Každý ví, co máte dělat. Šup, šup, šup. Káťa, náramek. Pilku si vezme doktor. Michal. Karas. Co ty kalhoty? Hned to bude. Vemte si ještě čouďáček. Hlavně nenápadně. Úkoly znáte. Michal do domu, kryje karas. My ze zahrady. Kdyby něco, pomáháme hasit. Podívejte se, máme modernější uniformy. Ti nás vybavili. Za všechno může CML. Je to idiot. Nic nehasit, nemáme právo měnit historii. Který blbec tam? Zaparkoval ten bílej vůz? Ještě tam, ale vraťte se. Rychle. Pozor na schody, dětský pokoj v patře, prklo pod oknem, sežit a pryč. Ochranu proti plamenům máte? Ke kosničkům. Ke kvasničkům! K jakým kvasničkům? Ke kvasničkům. Jakým kvasničkům? To se netýká vás. Vy jste kde? A CS1. Kde jste kvasnice? V hale! Už hoří schody! Tak je uhaste. Pak je zase zapálíme. Co je to tam za rámus? Jste tam sám? Ne!
To máš. A S1? No, mám zrcadlo. Co se zrcadlem? Hlavně sešit a pryč. Jaký sešit? Zrcadlo. Není tu. Zrcadlo? Sešit. Nesmysl, musí tam být, prdlo pod oknem. Podle paměti Adama Bernova svazek první. Počkejte, jdu tam sám. Vido. Káťo, nechte toho psa. Pojďte se mnou. Pojďte. Pozor, opatrně. Poděnečkovi. Prosím tě, no neblázni, no tak. Neviděli jste tu někde Adama? Teď tu byl, bral si všechny klíče. Nač klíče? V tomhle okamžiku jsem sněl celý život. Zázrak. Já! Co tě to napadlo? Říkal jsi všechno cený. Teď mohlo schořet. Ale celý, a ne rozbitý. Fida si neviděl. Já tě mám, Fida! Všechno mám zaznamenané slovo od slova. Škoda, že nemáme více času. Není to dojemné. Rodný dům v plamenech a on hledá svého věrného psa Fída. Jdeš? Bestie. Kde je zase ten karas? Poslal z toho kautu. A měl se vrátit. Karas, hlaste se. Vy jste kdo? Karas. Akce S1. Hlašte se. Za každou cenu proniknou do domu. Jdeme. Ty je znáš? Ne, asi jsou tu i z Kostelce. Karas. Karas. Karas, hlaste se. Teď už je to stejně všechno jedno. Barák, čudu, auto, na hadry, hoďte ten destilační přístroj do háje, dědo. Hleda tak na dno rybníka. Ono by se to pojišťovně nelíbilo, že někdo pálí jabka na černo. Víc ohně? Tady to zasíná. Doktore, a totiž Michale, blížíme se, hlaste se. Kateřino, sledujte mě. Karas, prosím vás, kde jste byl? My nevíme, co dřív? No prosím, žlutý démon, Rodokaps. Nějaké akty. Co to sem taháte? Co jsme zjistili? Hlavně sešit. Někde musí být, i kdybychom měli rozebrat ten dům kousek po kousku. Nic tu není. Karas. Pilku. Žádné šmidání. Prkno poprkně. V zájmu lidstva. Fido! Fido! Čoudáček. Fido! Rychle. Ruka. Jste tu všichni? Nestalo se nikomu nic? Ruka! Čí? Ruka! Sejmíte mi na ruce! Fido! Neplejte tu! Fido! Adam! Je to normální? Hledat psa, když hoří? Všechno prohledat, knihu po knize, prohlédnout každý list papíru. Tři mušketýři. A jsou tu čtyři. Ukažte. To jsem nečet. Nečíst, hledat, protřepat, zahodit. Hlavně sešit. Ovšem,
Tohle bychom měli zdokumentovat. Podívejte, příručník, slovník naučný, vydání z roku 1962. Aspoň písmeno GL. To nám v univerzitním archivu chybí. A tohle ne? Miláčku, máš v ústech zralou třešní. Jak chutná ti? Takové odpoledne dnešní se nikdy nevrátí. Zralou třešní? Prosím vás, na co vlastně myslíte? Bažan špikovaný na Madejře. Kuře s nádívkou na jiný způsob. Vejce s krevetami. To taky zahoďte. Všichni ven! Nezahazovat, zachraňovat. Pozor na stropy. Koukněte, tady už se to taky propadlo. Rychle do kuchyně. Tady už žádné poklady nenajdeme. Poklady? Špinavé nádobí, zlikvidujte to, ať tu nezůstane nepořádek. Všechny papíry, přes plot, k autu. Co se tady pleteš? Slyšela jsi? Všechny papíry, přes plot, k autu. Seši, ty taky. Ještě jsou tam noviny. Ale noviny, noviny ne. Ukáž. Na senát, rychle. Karas, dělejte. Kam to vezete? Ke kvasničku. Ke kvasničku, miláčku, ke kvasničku. Ale kvasničkovi bydlí tamhle. Řeklo se, spěcháme. Slečno, na toho dětka se vykašlete. Pojďte se mořet k nám. Ahoj. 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 Nesmírně milí lidé ti z toho roku 1984. Myslíte? Tak v tomhletom jste se koupala. Podívejte se. Když jste se osvěžila, doufám, že konečně budete schopna zpracovat dokumentaci. Světová rada čeká na naši zprávu. Karas, připravte spojení s budoucností. Kateřino, napřed vše natočíme. Čouďáčky, vážení. Já už je odvedla. Záznam? Videozáznam. Můžeme? Můžeme. 3, 2, 1. Hlásí se expedice Adam 84 se šťastnou zprávou. Akce úspěšně skončil. To, co teď slyšíte, jsou písně domorodců na druhém břehu řeky, u které se utábořila naše výprava. A zde jsou údajně ztracené sešity génia přelomu 20. století Adama Bernala. Jak vidíte, jsou zaplněny složitými výpočty a dešifrovat je bude úkolem odborníků. Omezím se jen
na malou ukázku. Například zde. Když dva kopáči vykopou příkop hluboký 2,20 m, široký 1,50 m a dlouhý 64 m za 30 hodin, za jak dlouho vykope obdobný příkop četa 16 kopáčů. Co je to za nesmysl? A zde jsou další sešity Adama Bernaua. Adam Bernau, přírodopis. Opice jsou gibonní a gorila jako Ivan Sadílek. Kdo se na něj koukne, toho gibon bouchne. Dál nenahrávat. Při vycházce podrážel Adam spolužačkám nohy a prospěvoval sprostá slova, která se sem neodvažuje zapsat. Jana Malá, třídní učitelka. Děkuji za zprávu, chlapce jsem přísně potrestala. Alice Bernauová matka. Asi málo, protože nalil na židli vodu a já si do ní sedla. Jana Malá, třídní učitelka. Dejte to sem, ten záznam zničit. Takže nemáme nic. A chybí Pilka. Bez sešitu se vrátit nemůžeme, bez Pilky taky ne. To jsou věci z budoucnosti. Pilku měl tady naposled doktor. A pak vy, no, jen si vzpomeňte. Řezal se s ní podlahu u Bernauových. Já jako lékař výpravy zásadně nesouhlasím. Říkal jste, že za 4 hodiny budeme zpátky, taky jsou tu komáři a je mi zima. Havíme. Nežhavit? Co chcete vysílat? Že nic nemáme? Že tady musíme zůstat? Tady? Ve 20. století? Já tam mám 3 děti. To snad nemyslíte vážně. Vy dva tady zůstanete. Všecko dál prohledávat. Akce S1 pokračuje. Jedeme zpátky. Otočte to. Doktore, lampu. Otoč se. To stačí. Asi jsem něco spletla. Podívejte. Koupou se v šatech. Pacholku Bernau, nemyslíš si, že jsem tě neviděl a tebe taky. Génius přelomu 20. století. Nemám ho chytit? Ať vyklopí, co ví, a nemusíme nic hledat. Ještě neví, že něco ví, nechápete to? Bude genius, až si to uvědomí, že ví. Chápete? Ne. Morel, dojnej! Kluci, zatracený! To je tím, že se nikdy nestudoval mou monografii. Adam Bernau, život a dílo. Tam jsem popsal všecko. Jak ho vidím... Byl to Adam! Počkej, až tě chytnem! Adamek už dávno spí. Moc vám všem děkujeme. Není zač. Ještě bude polívka, počkej, co jí vařila paní Vondrová. Pivo se chladí ve studni. Kluci, potřebuju dříví. Měl jsem 3 televizory v opravě, kam jste je dali? Ty tvý melouchy, ke kracíkům, sklo taky. Melouchy, co pak můžu sousedům odříct, tak se podívej. Ty papíry už nechte. Pilku jste měl naposledy v domě. A co kožichy? Tady jsem měl někde diář. Jestli myslíš tu vypelichanou lišku a semišáky, tak ty jsou u Werneru. Tady je. Podívej. Děkuju.
Počkej, já ti pomůžu. Ty jsi na mě nějaká naštvaná, ne? Sem jsme slítli ze zhora. Pakuj jste ji neměl. Ohořelý trámky neberte, ty pak čadí. Radši třísky z podlahy. Napiš se, brácho. Nic nebýt, vyplivnout, nevíte, co v tom je. Strašně to pálí. Co jsem vám říkal? Karas. Ale hřeje. Děkujeme vám. Není zač. Dědek. Tamhle u ohně. Půjč mi to. Má pilku. Já to zkusím už jít. Je to báječně, můžete nosit další busty. Hoří pohrom, má panenko srdce moje pro tebe. Hoří plamen šlehá od země až do. Hlavně nenápadně. Pilku a pryč. Vůbec neví, co má. Naštěstí. Hořím, hořím a vyslušním, hořím. Kras. Ale vy jste ještě nic nejedli. Talíře. Pojďte si sednout. Dětku, udělej místo. Nejíst. Nevíte, co v tom je. Chutná? Chutná. Pilulku. Já musím jít. Já vím, kdy. Dámy. No, my vám taky děkujeme. Není zač. Karas. Pomalu za ním, klopená světla. Lumená, neboli klopená a dálková. Světla parkovací používáme pouze při parkování. To. Klopená světla. Lumená. Karas, jeďte! Pro tebe hoří. Promyšlá odsměš do nebe. Hoří, má panenko... Tiše! Říkal jsem nic nejíst, nic nepít. Podívejte se. Hoří... Puš
Puste mě k tomu! Pánko, jsem to moc Je to krásně, nemyslíte? Doma by se člověk díval na tři tele stěny, přepínal z toho okruhu. Všiml jste si, že všechny ty písně jsou o lásce? O hledání, čekání, zklamání, toužení. Vlastně se za těch 500 let ani tak moc nezměnilo. Posledně, když jsme u nás humidovali, tak jsme si říkali, že... Má panenko srdce moje pro tebe. No co? V zájmu budoucnosti. Vypadá strašně. Co je s ním? Něco tam snědl. Polévku nebo co? Jinak také nic.